Já bych vás chtěl přivítat dneska na mezinárodním turnaji partnerských měst, města Chrastava a Lovech Slovský. Eichstätt, je to turnaj, který má 20-letou tradici od roku 2004. Máme zde kategorie U11 a U15. Tento turnaj je dotován Evropskou unií a od fondy Evropské unie a je to dobrý, já to strašně moc podporuju, protože je to skvělá myšlenka, aby se mladí lidé potkávali v rámci Evropské unie a vyměňovali se zkušenosti. Formátem turnaje máme dvě kategorie, U11, co jsou starší přípravky, a U15, starší žáci. Já jsem aktuálně trenérem mladší přípravky, mám za sebou 3 zápasy, ještě nás 2 čekají do konce turnaje, teď jsou akorát hráči na obědě a za mnou už se rozklíčuje tým U15, který hraje na celé hřiště a jelikož jsou zde jenom 3 týmy, protože nepřijel tým z Německa a z Itálie, tak se hraje dvoukolově. Hraje se o krásné velké poháry a držím všem palce a hodně sportovních úspěchů bez zranění. Tak, my se účastníme mezinárodního turnaje z kategorii U11. Ve skupině máme vlastně 2 týmy z Německa, který k nám přicestovali z Bavorska, a 2 týmy z Polska plus All Stars tým, pozbíraný po Chrastavě a z Barcelony. K průběhu turnaje výsledkově se nám zatím moc nedaří a až na první zápas jsem s klukama herně spokojený a teď jsem vyhlásil s klukama sázku, že pokud vyhrajou alespoň jeden zápas, to nám zbývají 2 do konce, tak oblečenej skočím na koupališti do vody. No, tak já jsem se na tenhle turnej přišel podívat, protože jsem ho jako malej hrál. Myslím si, že je to super zkušenost pro kluky, aby si zahráli proti jiným týmům, proti zkušenějším týmům si myslím. Jako malej mě to hrozně bavilo a líbilo se mi to. Bavilo mě jezdit do Eichstättu nebo do Polska, bylo to fakt super. Klukům se daří, super atmosféra. Škoda, že nepřišlo víc lidí, ale teď je čeká poslední zápas, tak snad vyhraju.
číslo 9, je to Krastava. Krastava! Na Spartak. Tam je na Spartak.